Nacházíme se ve velké zasedací místnosti Městského úřadu v Mikulově, kde probíhají zasedání zastupitelstva města Mikulov. Každý zastupitel se do systému přihlašuje kartou, která je vytvořena přímo pro něj a identifikuje ho v systému, umožňuje mu hlasování a diskuzi. Během zastupitelstva musí každý mluvit na mikrofon, díky čemuž nám vzniká kvalitní audiozáznam z jednání zastupitelstva. Tady v Mikulově se nám podařila smysluplná integrace dvou technologií. AV Media tady ve velké jednací síni zajišťuje kvalitní audiovizuální záznam, který v naší online aplikaci B pro rozpoznávání hlasu převedeme do textové podoby a výsledkem je téměř 100% záznam jednání zastupitelstva. Teď se nacházíme na pracovišti paní starostky, která pomocí softwaru hlasovacího systému řídí celé zastupitelstvo, řídí diskuzi i hlasování. Aplikaci B jsme nasadili především z důvodu otevřenosti a transparentnosti radnice, kvalitnějšímu a efektivnějšímu přístupu k občanům, co se týká přenosu ze zastupitelstva města. A díky tomu, že všechno funguje skvěle v rámci toho audiozáznamu, tak z efektivní práce i zapisovatelky z zastupitelstev a ulehčí práci s přepisem zhruba 3x až 4x. Přihlásím se a vložím tam ten projekt, který chci přepsat. Nechám jej přepsat. Ten program je velmi rychlý, stihne to většinou do hodiny. Online aplikace B je poháněna umělou inteligencí, která se stará o přepis hlasu na text. Je to výsledek práce českých vědců z Liberecké univerzity. Umí nejen češtinu, ale i další jazyky. Oproti předešlému programu je systém B mnohokrát vyspělejší a uživatelsky příjemnější v tom, že téměř na 99% zvládne rozpoznat jak mluvčí, tak i oddělit jednotlivé odstavce či věty. Výhodou B je, že se nemusí instalovat, nevyžaduje žádné speciální vybavení, stačí počítač s připojením k internetu s internetovým prohlížečem. Program B je velmi intuitivní, chytrý a uživatelsky příjemný, doporučuji ho všem.